Čau. Já jsem poslední žijící strojař a jestli mě právě teď posloucháte, tak se mi nejspíš podařil zázrak. Poslední strojař, takový je název a zároveň apel propagační kampaně, kterou zahájila Fakulta strojní Ostravské vysoké školy Báňské technické univerzity. Poslední strojař je třetí kampaň v pořadí, kterou pořádáme. Je to kampaň, která má oslovit hlavně středoškoláky, jejich rodiče a jejich prarodiče. Jde o to, že opravdu v průmyslu chybí naši strojaři. Víme, že Česká republika je nejprůmyslovější stát Evropské unie a Moravskoslezský kraj je nejprůmyslovější v České republice. No a ten průmysl potřebuje techniky, odborníky, nejenom vysokoškoláky, ale i středoškoláky. Takže ten důvod je jasný. Chceme upozornit na to, že strojařů je málo a chceme to, ať studují studenti naše obory a naše strojařinu. 6 hodin a 23 minut 7. prosince roku 2116. Hlavně na sociálních sítích. To znamená prostřednictvím Facebooku, prostřednictvím různých vlogů, doprovázených různými vtipnými možná a trošku i agresivními příspěvky, které mají takový alarmující účinek a burcující právě ke studiu technických oborů. Nezájem mnohých studentů o technické obory je přitom zarážející. Například právě strojařina je obor mezi zaměstnavateli nejen vyhledávaný, ale i patřičně finančně ohodnocený. Dnešní akci vnímáme jako povinnost průmyslové firmy, která potřebuje podpořit obecně studium na technických univerzitách, ale nejenom s ohledem na vysoké školství, případně bakalářský stupeň, ale se zaměřením právě na středoškolský stupeň. Naše společnost má dlouhodobou spolupráci s mnoha univerzitami. Vysoká škola Báňská technická univerzita Ostrava je tou primární, naší nejpreferovanější univerzitou, proto zde máme vlastní povinný předmět a jsme zastoupeni i v těch rozhodcovských orgánech, ať je to průmyslová nebo vědecká rada, naším ředitelem technického centra. My se snažíme vidět věci v dlouhodobém horizontu a nepočítáme s tím, že by okamžitě studenti k nám nastoupili, ale chceme to v naší účasti deklarovat, že opravdu v průmyslu uplatnění studenti najdou, lidé najdou. Myčku nebo pračku mají jen ti nejbohatší. Jo a mimochodem, tady tenhle ten single už celý týden vyhrává všechny hitparády. Ten význam je ve dvou rovinách. Za prvé, aby získali dobrý vztah k předmětům, které jsou pro to technické studium důležité, čili z našeho pohledu to je především jako matematika, fyzika, později i chemie, a měli radost z poznání, co tím ty předměty přináší. A druhá věc, aby viděli perspektivu toho profesního uplatnění, až potom dostudují, co budou dělat, protože jedna věc je být nadšený pro nějaký směr poznání člověka, ale je druhá věc, jestli najdu potom uplatnění, které zajistí jaksi kvalitní životy, nejenom pro ně, ale pro jejich rodinu. V dnešní době jsem jedna z nejcennějších komodit na celém světě. Každý mě chce, každý mě potřebuje, každý si na mě dělá nárok. Ten scénář z celé té kampaně je tak trošku katastrofický a ukazuje, co se stane, když vlastně svět zůstane bez podpory techniky a to, co až dodnes rozvíjelo a sloužilo, najednou doslouží. A nebude už nikdo, kdo by pokračoval v tvorbě nových technických věcí, ani v údržbě těch starých. Takže ta pointa je velmi nakonec zajímavá, ale to vám určitě neprozradím. Chtěl bych žít ve světě, ve kterém je technika každodenní samozřejmostí. Jo, konec. Tak jo. Tak čau, zas někdy.